Uprostřed kraje hudebních skladatelů Smetany a Martinů, obklopeném lesy a poli, se rozkládá poklidná obec Lubná. Možná jste ji projeli autem, na kole po zdejší cyklotrase nebo ji znáte z pěších procházek. Zvu vás teď ale na unikátní výlet po Lubné z perspektivy, ze které jste ji ještě asi nepoznali. Začneme netradičně na takzvaném dolním konci u dolního rybníka a u zdejší oblíbené oázy klidu u Močidla. Dnes už tu nikdo prádlo nepere, ale v teplých měsících si tu krásně vyčistíte hlavu a osvěžíte hrdlo vychlazeným pivem, které si sami i načepujete. První větší budovou, kterou při našem putování Lubnou potkáme, je dům s pečovatelskou službou, který leží nedaleko centra obce. Jak už název napovídá, slouží místním i přespolním dříve narozeným. V katastru obce můžeme nalézt řadu drobných sakrálních staveb, jako jsou pomníčky či křížky. K těm nejvýznamnějším patří mariánský sloup, který nedávno prošel celkovou rekonstrukcí. Nechal jej v 19. století zhotovit místní občan na památku svého zemřelého syna. V centru obce je zázemí občanské vybavenosti. Najdete tu obchod se smíšeným zbožím, který mimo jiné nabízí příjemné posezení se zákusky a kávou 7 dní v týdnu. Dále pak budovu obecního úřadu s výdejnou léků, Českou poštou, praktickým a dětským lékařem, místní knihovnou a kadeřnictvím. U altánku u obecního úřadu je umístěn nabíjecí stojan na elektrokola. Za obecním úřadem slouží občanům sběrný dvůr, který se nachází v jednom ze dvou areálů zemědělského obchodního družstva, jež se zabývá rostlinnou a živočišnou výrobou. U obecního úřadu se scházíme na začátku adventu při každoroční akci rozsvěcení vánočního stromu a při slavnostním silvestrovském ohňostroji. Obě akce patří už nerozlučně k vánoční době plné setkávání a oslav. Dalším místem setkávání je i místní hospoda se specifickým názvem Huntovna. Obec s necelou tisícovkou obyvatel se neustále rozvíjí. Svědčí o tom pohled na novou zástavbu u bývalé bramborárny. Nedaleko druhého areálu zemědělského obchodního družstva se na malé straně nachází dominanta Lubné, kaple svaté Anny, která v roce 2021 oslavila sté výročí. Zajímavostí je, že lustr, kterým se v kapli dodnes svítí, byl vyroben ve zdejší sklárně, takzvané Kajetánčině huti, která vyvážela své výrobky i do vzdálených míst a do zámoří. Na malé straně se můžete ubytovat v penzionu u Roušarů, prostorném barokním statku. Posuňme se ale zpět na velkou stranu a prohlédněme si pomník padlým v první a druhé světové válce, která si i v naší vsi vyžádala několik desítek lidských životů.
Opravená budova druhého stupně základní školy je místem vzdělávání pro školáky do 15 let. I předškolní děti mají v Lubné své zázemí. Je to mateřská škola, z její zahrady se ozývá dětský smích v zimě i v létě. Školka sousedí s cukrárnou Anny Táberiové, oblíbeným cílem pro malé i velké, kde si osladíte život domácími zákusky či zmrzlinou. U cukrárny je pak další malebná drobná sakrální památka kaple svatého Xavera z 18. století. Nad školkou je pak víceúčelové zařízení Skalka s pohostinstvím a velkým sálem. Ten využívají školáci a místní sportovní spolky, menší zadní salonek je pak vhodný pro oslavy narozenin či svatby. Hasičská zbrojnice je základnou pro místní družstvo zdejších hasičů, kteří se mimo jiné věnují i výchově svých mladých nástupců. V údolí Lubenského potoka navštívíme letní areál, který se využívá k tanečním zábavám a taky se tu v polovině letních prázdnin koná tradiční lubenská pouť. Ta je hojně navštěvovaná celými rodinami. Nedaleko areálu je druhý místní obchod se smíšeným zbožím a druhé ubytovací zařízení v obci Chalupa Lubenka. Vůně ovoce nás dovede k pálenici Lubná, odkud si můžete odnést vlastní ovocný destilát. Před pálenicí už několik set let roste živá dominanta obce, památná lípa, jejíž stáří se odhaduje na více než 300 let. O něco mladší je pak horní rybník sousedící s pálenicí. Směrem na Široký důl se rozkládá další nová zástavba. Ta nejnovější se rozrůstá směrem k vesnici Zrnetín. Takzvaný horní konec Lubné už více připomíná Vysočinu. Zvlněná krajina a malebné chaloupky dýchají klidem. Na podzim se místní kopce rozhoří barvami a potěší oko i mysl každého vnímavého návštěvníka. Tak naschledanou v Lubné.